Myslíte, že by Turnovu slušel ještě jeden supermarket? Já si myslím, že ho nepotřebuje. Nakupuju vždycky tady v Lidlu, ani Penny Market třeba nevyužívám a myslím si, že není potřeba. A ty fronty někdy jsou docela velký? Já si myslím, že zase takový fronty nejsou, že se to dá vydržet. Takže ta stávající nabídka stačí? Já bych rozhodně. Je to úplně zbytečný. Myslíte, že by slušel supermarket? Slušel, ano. Je to málo ta nabídka? Nebo v čem by to mělo se zlepšit? Ano, větší nabídka. A širší sortiment. A vadí vám třeba ty fronty, že jsou velký, jak vám třeba v pátek u všech těch? No to jo, tady jsou fronty pořád. Takže minimálně jeden ještě ano. Ano, určitě. Co myslíte, v Turnově by ještě jeden supermarket mohl být? Ano. A z jakého důvodu? No, protože tady ty dva nestačí. Neslušel, a proč? Protože to ničí ekonomiku menších podnikatelů. Jasně. Krámky malý v centru, Živořej a tady ty velký. A nemá to kvalitní potraviny, protože vlastně snaží se snížit tu cenu a nemáš možnost koupit něco jakoby prostě opravdu jako lepší. Takže by třeba radnice měla podporovat nějakým způsobem ten malý obchod jako v centru? Jakým způsobem by to mělo být ta podpora? No, tak levnější pronájmy, takový i třeba mohla by být nějaká forma dotací, aby se vykupovalo opravdu od místních farmářů, od místních podnikatelů, aby jsme nepodporovali ty velké zemědělské firmy. Slušel by Turnovu ještě jeden supermarket na potraviny? Já bych nerada. Ne, proč ne? Myslím si, že jsme hrozně rozcepeni a hrozně toho kupujeme. A že no ale fronty a všechno? Asi hodně dělají lidi ne přímo z Turnova. Jo? Myslím si. Samozřejmě. Je to málo. Je to málo. A proč? Protože se tady přetlačujeme. A špatná konkurence. A kde by měl být ten supermarket? To je jedno. Podle mýho tam, kde bylo pozor. Tam, kde byly jatka. Jo, čili koňskej trh. Koňskej trh. Měl by teda být ještě jeden? No. A proč? Protože tady je furt narváno všude. A nezaparkujem. A kde by třeba měl být ten další? To je jedno. Prostě by měl být, aby se rozšířila nabídka a aby tam bylo parkování. No určitě, že se nedá vůbec. A teď v létě, že jo, když tady jsou ještě turisti. A... Turnovi určitě ještě jeden slušel, oba dva supermarkety, které tady jsou přeplněné. Určitě, Lidl je málo, tady je vždycky hrozně lidí a samý fronty. Tak není tady jenom Lidl v Turnově, je jich tady víc. Tak to Penny asi není moc oblíbený a Byla je u nádraží, tam se dá špatně parkovat. A já myslím, že jich tady je dost, že mají lidi co nakupovat, pořád jsou všude plný parkoviště. Že ani ty fronty třeba vám jako nevadí tolik? Jako... My jezdíme tak šikovně, že nám ty fronty nevadí, no, že, neboli nevadí, že je... Nepoznáme ty fronty, no, když jedeme, vybíráme si dobu, kdy ty fronty víme, že nejsou. Slušel by Turnovu ještě jeden supermarket? Myslím si, že ano. A proč? Všude je spousta lidí. Já si myslím, že je tady supermarketu spoustu, že rozhodně máme kam jezdit. Než to objedem, zabere nám to spoustu času. Takže úplně stačí a radši nestavět a třeba podpořit víc nějaký ty drobný prodejce v centru města, aby se nevylidilo. Spíš bych čekala takový ty místní lokální obchůdky, nějaký ten sýr, nějaká ta uzeninka a tak. To mi připadá, že to tady moc není. Supermarket mám v Praze mraky, takže to není úplně, co bych tady hledala. Já myslím, že je to dostatečný. Takže by už jako nebylo potřeba, není nějaký problém větší. Myslím, že ne. A když třeba máte větší nákup, tak kam jedete? Do Liberce nebo stejně zůstanete v Turnově? Stejně v Turnově. A kam třeba? Tak Lidl, Penny. Takhle. Tady byla. Tady byla, no ta drahá, ale... A vy byste asi nebyl pro vznik nějakého dalšího supermarketu? Mě to celkem je jedno. Je vám to jedno? No. A nakoupíte si, když potřebujete, není to nějaký velký problém? Já chodím po ránu a to problém není. Myslím, že jo. A proč? Tam třeba na tom koňském trhu nebo tam někde, tam by se to možná jako... A ten důvod je spíš sortiment nedostatečný nebo velký fronty, hodně lidí? No takhle v létě to bývá pěkně nabouchaný, že jo. A já teda se moc do toho Lidlu nedostanu, ale tam tady bývá taky kritický.
A pro vás jako vozíčkáře je ta situace jako někde hodně taková, že se nedostanete dovnitř, nebo se všude dostanete? Já tam radši nejezdím, protože tady chodí doby manželka a já se tam mezi těma regálkama neprotáhnu, takže pro mě je to docela problém. Ne? Když by bylo víc těch zařízení, tak by to muselo být rozloženo rovnoměrněji mezi čtvrtěmi. Není to dostatečný, je všude narváno. A kde by měl být ten supermarket případně? Už se mluvilo o všelijakých místech. Stará šoubárna, za pilou, nevím. Ale v každém případě minimálně jeden ano. Minimálně jeden velký. V turistické sezóně je to katastrofa. Všichni musí jíst, ale místa je málo, na parkování, všechno. Vy jste byl pro to, abych řekl. Já jsem ale Pražák. No. Vy jste Pražák, no ale jezdíte sem asi pravidelně? Jezdím sem pravidelně, mám tady chalupu. Máte chalupu a co by byl hlavní důvod, aby tady ještě jeden supermarket byl? Jsou tady malý, hlavně jsou tady malý parkoviště. Já jsem pro. A proč si myslíte, že ano? Protože tady většině dají něco do akce a druhý den už to není. Nebo ten den už to není. A přijďte si zítra. A tak by bylo lepší, kdyby ta nabídka byla širší? Jako, že by bylo víc těch obchodů, kdybyste si víc vybrala? No, já si myslím, že jo. A kde by třeba měl být ten? Ježíš, to vůbec nevím. To vůbec nevíte. A vy jste spíš proto, aby už žádnej nevznikl? Já jsem proto, aby ještě jeden aspoň zavřeli. Protože to je, my jsme ostuda už Evropy. Supermarketu máme víc, než potřebujeme, podle mého. A třeba by se měli víc podporovat takový ty drobní ve městě? Přesně to, teď jste to řekl úplně správně. A jak by se měli podporovat? Že by byly tam regionální potraviny, drobné věci, nebo čím by se měli jako? No to především, a především by neměli povolovat stavět další supermarkety. To protože tady jsou dva krámy, větší tady jedničce, kde není ani možnost zaparkovat, když je pátek, čtvrtek, pátek, sobota. A mě by se třeba tady líbil Kaufland nebo něco takového, aby to byla ještě větší konkurence, aby ty krámy se přeháněly, aby když přijdeš do Penny ve 4 hodiny odpoledne, aby si mohl kopit rohlíky a pečivo a ne, aby si musel jít do druhého krámu, aby si to musel kopat někde jinde. Mně to je dostatečné. Není potřeba jako nic takového stavět. A spíš jako ty drobnější podporovat, ty drobnější krámy, aby tam byly regionální potraviny, aby, čili tímhle tím směrem jít. Ne, já nejsem zastánce supermarketu. Dneska není jiný východisko, ale byl jsem pro menší obchody a více rozmístěný. Prospěl by v Turnově ještě nějaký jeden supermarket, nebo to stačí? Si myslím, že vzhledem k velikosti Turnova současná kapacita naprosto dostačuje. Rozhodně supermarket s potravinami si myslím, že je asi úplná zbytečnost. Hlavně ne nikde v centru města. A takhle je spíš podporovat ty drobný? Myslím si ano, protože vylidněné město s prázdnými obchody a chátrajícími domy je myslím asi to nejhorší, co si Turnov může jako centrum Českého ráje přát. A má nějak město možnost ovlivnit právě ty, jako pomoc těm drobným v tom centru? Určitě může, pokud některé objekty ještě město vlastní, tak samozřejmě může snížit nájem, nebo by mohlo i zkusit nějaké pobídky podnikatelů místním, podporovat tu místní produkty, aby to město nebylo tak vylidněné, jak je v současné době.